Tak zdravím, opět z lesa. Dneska jsem si na kraji takového malého lesního komplexu pokouším najít místo vhodné pro ptačí krmítko. A našel jsem si takový už poměrně pěkný na kraji lesa. Dá do hloubky, to není úplně ono. Takže já se vracím zpátky a pokusím se tam vymyslet i něco, kde by se dalo sedět, protože já žádný stoličky nebo židličky nemám, takže případně bych si tam musel dokulit nějakou kládu nebo nějaký špalek. Je to takový neudržovaný okraj lesa. Pár desítek metrů tady odsud je železniční tráť, ale myslím si, že těm ptákům to bude úplně jedno. No a tohle je to místo ještě v surovém původním stavu. S tím, že tady prostě někde za tou střemchou bych mohl sedět a vzadu je ta spadlá vrba, ten kmen, tak tam se dá udělat krmítko. Ta vzdálenost je pro ten můj objektiv v podstatě ideální. Jsem tady na kraji, takovej neudržovaný, kde nikdo nechodí. A výhoda je, že tady v podstatě nejsou nade mnou žádný vysoký stromy, protože je tu spousta suchých stromů, už popadaných a nějak rizikových, takže toho je potřeba se vyvarovat. Takže já tady mám sebou nějaký nářadíčko, pilku, sekerku, nůž a za nějakého minimálního zásahu, aby tady zase nebyla vidět nějaká činnost, tak si tady zbuduju posezení a to vlastní krmítko. Takže já jdu na to. Na zhruba po hodině máme hotovo. Nebo aspoň si myslím, že je hotovo. Takže ukážeme si, jak jsme tady vybudovali krmítko nebo využili stávajícího prostředí a udělali jsme si tady nějaké sezení. Tak plán je následující, že tady vlastně před tou střemchou bude stativ, bude objektiv, bude tam vlastně krycí síť a nějakých 5 metrů před sebou máme takovouhle spadlou vrbu, která prostě měla přirozený takový dva důlky. Ty jsem za pomoci sekerky trošku rozšířil. Teďka je tady nasypaná slunečnice. Takže vlastně ten výhled, to máme naprosto parádní. Je to tak, jak jsem chtěl, v podstatě na sever v nějakým řečním porostu. Já jsem tady umístil fotopást. Upřímně řečeno, doufám, že ji tu zítra najdeme, protože tohleto místo má, teda, jak jsme zjistili, jedno, dvě negativa. Tady po té louce chodí lidi venčit psy, takže koukali na nás, co tu provádíme s pilou, se sekerou, ale nikdo dovnitř nešel, neptal se. Takže doufám, že tu nebude nějaký, kdo má nenechavý ruce. A druhá věc je, že tamhle kousek za tím modrým kabátem, tam je v podstatě ze sousední vesnice taková stará, už moc nevyužívaná cesta zase skrz les. A kromě nějakých pejskařů tady šlo dneska takový nějaký divný individuum, no ale čili nějaká frekvence lidí tu je, je to něco za něco. Nemám čas na to jezdit v podstatě někam daleko, jo, chtěl jsem si něco udělat tak, aby to bylo časově i kilometrově dostupný. Dobrý tady z toho místa je, že když se postavím po té pozorovatelny, tak vlastně vidíme i, že tam máme zaparkované auto. Takže toliko je připravený krmítko. Všecko tohleto jsme museli vyčistit, vyřezat. Ono to na jaře zase zaroste, takže bude to tady vypadat trošku jinak. Tady tu kládu, tu jsme uřízli, tu jsem sem dotáhnul. Je to tak nějak všelijak prostě podložený zase dalšíma prostě uříznutýma kládama. Tady je to tak jako primitivně podložený s špalíkem na stojato. Takže je to poměrně příjemný sezení. Dáme si na to ještě podprdelníky z karimatky skládací a bude to poměrně dobrý. Jo, takže prostor je tu tak akorát, abych tu natáhl tu svoji maskovací síť, která je dlouhá nějaký 2 metry.
Jo, takže takovýhle nějaký primitivní bushcraft jsme tady s panem kolegou dneska prováděli. Já doufám, že se to sem nepřiláká nějaký zvíravce, co o to. Na tom krmítku nikdo nic neuvidí. Byla by škoda, kdyby nám chtěl rozbít tady to sezení. To dalo celkem hodně práce, je to i dost těžký. A ta fotopast, já ji nějak zamasku větvičkama, ale bohužel jako riskneme to, no. Při nejhorším nebyla moc drahá, tak už novou kupovat nikdy nebudu asi. Ale chci zkusit, zítra pozdějiš odpoledne ji půjdeme vyzvednout. Tak doufám, že se tady něco objeví, protože stromy jsou tu, nebo ten porost takovej starší, prostě ty ptáci tady jsou, straka pouc tady byl, jsou tu nějaký minimálně síkory a tak dále. No, takže co na závěr. V podstatě hrozně se mi líbí to místo, kdy tady máme takový jakoby už částečně přirozený kryt. Máme krásný prostě krmítko, pár metrů v nějaký ideální vzdálenosti na ten teleobjektiv. Sezení jsme si udělali, takže jenom doufám, že to tady nikdo nerozbije, nezničí schválně. A můj názor je, že to je zatím super. Tak se těším, teďka budeme v podstatě přes týden asi jenom krmit, nebude časy tady sednout, protože slunce poměrně brzo zapadá. Takže pokud to vyjde, něco na té fotopasti bude, tak je šance, že bych dal nějaký video, ale pokud tam bude jeden ptáček, tak asi nic dávat nebudu. No ale doufám, protože ty semínka tady někoho přilákají, mám v plánu koupit samozřejmě další krmení a možná nějaký, tedy bych našel něco jako červíky nebo něco podobného, nevím, co se prodává ve Zverimexu. Takže tak, měrem ještě trošičku poklidit a musím dotáhnout tu fotopás, trošku zamaskovat a spustit. Tak je hotovo, fotopast je zapnutá. A doufám, že ji tady zítra najdu, jak jsem říkal, a to je pro dnešek všecko. Zatím ty přípravy byly úspěšné, tak doufám, že i výsledky ponesou nějaké ovoce. A ještě na úplný závěr videa musím ukázat zase úplně fantastický západ slunce. Takových západů moc není během roku a vůbec ne v zimě. To je naprostá paráda. A ty mraky se teďka budou zbarvovat nebo budou přicházet z oranžový až do červený. Tak už začala fáze zbarvování do červená. To je skutečný úplně. A už poslední záběr, už je to trošku možná trapný, ale prostě tyhle ty barvy, to je neskutečný. To se musí zaznamenat. To se jen tak nevidí.